Čau, jsem tu zase já, Petra Sekamba. Pardon. A zahrajeme si hru nějakou čínskou nebo čínsky, rád bych vám to přečetl. A nevím, co si asi dáme, tak pojedeme tak od jedniček do 2. A to nebude to na jeden díl. Jo, takže tak dáme start. Já jsem Novlighting. Kdybyste chtěli, tak si tu hru stáhněte, když si napíšete na obchod Play Horská dráha, tak tato hra by vám tam měla naskočit. A teď si asi divíte, proč mluvím teďka nějak potichu, protože mám něco s mikrofonem. Asi si říkáte, co to nešumí, tak jsem měl včera takový křičíček, takovýho malinký, ale jste milý. Mě. Jo, ty vole, ani to. Teď mi to konečně asi v prvním. A ne, dobrý. Já jsem pořád takhle vylítal z té dráhy, ne, když jsem se No, tak tady jsem teda pořád vylítal okolo. Já volí, I can fly, já jsem to nevím. Oh fuck, já to dal. Oh my god. Já se divu, že to dal. Že jsem to dal. A na to letry, tady to nahoře. Jako, ano, nebo to. Takže ty vole, křičko, drž hubu. Už jsem teda nažrát, takže to by snad mělo nějakou tu dobu vystačit, ne? Jestli ti to dostačí, tak mi řekni. Protože fakt jsme se včera koupili a hlavně jenom kvůli mě, tak... Ale už to nechci taky natočit v klídku video. No víš co? Když budeš hodně, koupíme ti ještě zítra samičku. Ale žádný mini morčata. Jenom když budeš hodnej. No vidíš, jaký to je. Jsi kulka. Když tak si zítra máš tady možná si... No, tak jo. Koupíme ti tu samičku, ale budeš hodnej. No. Rovnou k té hře, takže teď jsme rovnou dojeli, takže dáme takový menší dří. Fíkl. Jdeme do prdele a dáte tady to dole. A takže vypnou to. Protože jestli to chcete hrát znovu, tak musíte zase tam nahoře. A dáme se dolů skupit tím. Dáme start. Zkusím to mrčit. A jde bylové. Jste velký čuráci, jo. Kravina, se jmenuje kraviny. Lucko, kdyby se na to koukala, tak si to zkus přečíst. Nebo ti na prdel. Ne, kecám, to bych neudělal. A počkat. No, to je moje oblíbená trasa. Ani neoblíbená, ale to vole. To se seká. Myslím to hodně cítit jako seká. A jak se mi to seká tím natáčením, ty vole. Oh fuck. Jak se mi to seká tím natáčením, tak ty vole, já snad z té dráhy vyjedu. No to mi zrovna seklo. Jak se mi to seká z toho natáčení, tak občas, jak se mi to sekne, tak nevím, jestli mám brzdit nebo to, tak víte, no tak se nestěžíte, že bych hodněkrát jako to vypad. Dejte like, vlastně nedejte dislike, nebo fakt skončím na YouTube kanále, nebudou žádný videa, nebudou žádné písničky. Chci si založit úplně nový kanál, kam budu dávat jenom písničky. No, chci založit úplně nový kanál, kam chci dávat písně. Takže kdybyste byli tak hodný, tak jestli dáte to video jenom like, tak máte nový kanál. To je krátká, ne? Tak máte nový kanál Petra Sekamba hudba, jestli se bude jmenovat, pokud pokud mi dáte tady na to video like, jestli mi nedáte like, takže asi nebude, stačí, když mi napíšete aspoň do komentářů, že se vám to líbilo, to mi stačí, aspoň 2. Jo, a fakt bych vám fakt poděkoval, kdybyste opravdu napsali do toho komentáře, nebo byste mi dali like, nebo odběr, nebo zhlédnutí. A počkej, zhlédnutí si dává samo, ne? Já nevím teďka. Já jsem si dal další jedničku a už budu mali, jak mě malý prstíky, chudák. Nebo co to? Jedu
Já teďka asi pojedu doleva. No, minule jsme přijeli tam. No, takže jedeme tohletou cestou. Ty vole. Já to všude znám, takže já nemám brzdit. Možná. Jo, tady to znám. 3, 2, 1, teď. Hodit brzda a jsem v prdeli, zabrzdil jsem moc pozdě. Víte co? Ach jo, mě tady ten level moc jako nebaví, protože já vám chci spíš ukázat takový level, který, kdyby se vám líbil, tak se ho zkuste, protože vážně dobře můžete ho hodně dobře vyzkoušet, hlavně si ho užijete, protože to celé řeknu vám hnedka, jak se to ovládá, to dělal hnedka ze začátku. Normálně takhle ten červený člík, tady to lízdal, tady zelený. Back znamená couvat, a power znamená jako dopředu. Jo, takže a naklánění vůbec nic, když mačkáte jenom tady to, a tady to jako turbo. I believe I can fly. Bude, ty vole, tak to se mi nějak dneska vyjde, dneska se mi to nějak daří v tady tý, protože ne, no a nedaří, ano a nedaří. A nedaří. Teďka musím pustit plyn. Turbo Mario. A hnedka brzda. A hnedka jinak. Ty vole, proč tady vždycky topíš? No. No, já to asi teďka ukončím, protože nevím. Mám ještě plnou baterii, ale ty to ukončím, protože pak chci ještě natočit plnou hru, abych byl čas. Takže se mějte, skladejte básně, založím jsem nový kanál. No a čau.